Zdravím všechny diváky a v tomto videu si ukážeme, jak odizolovat takovéto odřezky drátu a získat z nich měď. Pokud potřebujeme pro elektrotechnické účely odizolovat jenom konec drátu, tak se na to používají takovéto kleště, které udělají v podstatě všechno. Dokonce si je sami nastaví průřez a vy tady jenom nastavujete délku odizolovaného konce a pak jenom takto cvaknete a máte konec drátu odizolovaný. Každopádně z těchto odřezků já chci odizolovat celou délku drátu, a to proto, abych ty kratší mohl použít na měď a tu pak následně rozstavit. A měď si další odřezku bych chtěl použít na jiný projekt, o kterém ještě nebudu mluvit. Oni existují určitě stahovače a já jsem si vyrobil svůj, který je extrémně jednoduchý a taky velmi spolehlivý a funkční. Takže začal jsem tím, že jsem si vzal nějaké staré hnusné dřevo, tady tohle jsem asi používal jako nějakou podložku na vrtání, pak jsem si vzal pilku na železo a do části jsem takto vyřízl díru. Pilku na železo jsem vzal, protože je tenčí než pilka na dřevo a tím pádem, i když není úplně vhodná, tak zanechává tenčí spáru. Poté jsem si změřil vnější průřez kabelu a vyvrtal jsem díru přesně takovou, aby tento průřez prošel. Ovšem, aby zase nebyla větší. Důležité nejdříve tady udělat tuto spáru a až pak vyvrtat díru, aby jsme se trefili s dírou přesně do prostředka spáry a aby nám pak později nůž nesklouzával. Takže pro každý průřez drátu je potřeba vyvrtat specifickou díru. Tady mám takto tyto dvě díry pro 2,5. To znamená, že tady takto prostrčím kabel o průřezu 3x 2,5 mm čtverečních a tady pak tou spodní dírou jednotlivé dráty z něj. A následně sem prostrčím nůž, kterým si to odizoluju. Já vždycky tady dám svorku, šlo by samozřejmě tam dát i určitý dřeva, nebo to nějak sešroubovat jinak. Každopádně ta svorka je pevné, jednoduché a efektivní řešení. Následně si dám celou sestavu do svěráku. A do připraveného otvoru vložím odřezek. Udělám to tak, aby tady kousek vyčníval ze spodu, který pak chytím kleštěma. Teď si vložím takto čepel za lomoucího nože, svorka ji brání, aby nevyjela, až drát zabere. Teďka na čepel trošku přitlačím a začnu drát vytahovat kombinačkama. V průběhu tahání už nemusím tlačit, protože čepel je zaříznutá. Teďka jsem vytáhl celý odřezek a můžeme vidět, že je takto podélně rozříznutý. Takže já si je takto můžu oloupat a vytáhnout si z něj jednotlivé vodiče. Teďka je tady 5 vodičů o průřezu 1,5 mm čtverečních. A takže já si budu muset svorku předělat, abych mohl použít druhou díru, která odizoluje tento průřez. A postup teďka bude stejný. Takže já tady opět takto dám vodič. Následně provleču čepel. Lehce ani přitlačím a začnu tahat kombinačkama. A po troše snahy jde takto rozloupnout a stáhnout z něj izolace. Kratší odřezky budu používat pro tavbu, takže s nimi už nic dál dělat nebudu. Akorát je poskládám, aby se jich do kelímku vešlo co nejvíc. Nicméně další odřezky chci použít v podobě drátu a proto si ještě budu muset narovnat. To dělám tak, že si vezmu kousek hadru, ten takto poskládám, dám do svěráku, provlíknu začátek vodiče, který chci rovnat, a tak to zmáčknu. Teď už bývá jenom vzít kombinačky a drát vytáhnout. Tak můžeme vidět, že drát se velmi hezky narovnal. Pokud chcem dosáhnout ještě přesnějšího narovnání, tak tento postup samozřejmě můžeme několikrát opakovat. Každopádně mě to teďka stačí tak, jak vidíte.